Máme tady další díl našeho seriálu Život s omodou. Dnešní díl by se mohl jmenovat Tohle se mi líbí. Jak vidíte, omoda nás zase pozdravila, to je hrozně fajn. A možná začneme tím, co baví snad všechny kluky, že otevřeme kapotu, podíváme se do motoru, byť to samozřejmě nemá žádný význam, jo. V těch současných autech nás asi tam nečeká nějaká velká scenérie, je to spíš taková klasika. Ale tady bych chtěl třeba vyzdvihnout to, že když chcete vyzdvihnout kapotu, tak tady máte rovnou prostě ty písty, které strašně pomáhají. Nemusíte to zvedat, i když náhodou třeba žena potřebuje doplnit vodu do ostřikovačů, tak to má úplně v klidu, úplně v pohodě. Jak vidíte, tady je prostě na klizíno, jo. To je paráda. Tady je to, podívejte se, jak je to všechno krásně jako zpracovaný, je všechno utažený, hezky jako čistionký, srovnaný. Je tady fakt jako naklizeno, to se mi líbí. Možná to taky vychází z toho, že mám rád pořádek. Dobře, tak to je předek. Světla, krásný pohoda. Když se podíváme dovnitř, možná tam jako se pokusím lehce nastoupit, pojďte za mnou, tak je tady hrozně fajn, příjemný prostředí. Jo, že všechno, čeho se dotknete, je fakt jako kovový, hezký, milý, docela takový design, který je vlastně strašně příjemný. Já to nastartuju a stáhnu okýnka, abyste se mohli podívat okýnkem se dovnitř. A člověk tady nemá problém najít přirozenou polohu. Jo, docela fajn se hezky srovná volant. Všecko mimochodem je takhle v elektrice. Takže tady se všechno jako nastavuje elektricky. Je to úplně skvělý. Oba dva ty displeje jsou vlastně velmi příjemný. Můžete se jít takhle z druhé strany podívat. Jak tady není ovládání řadící páky, respektive rychlostních režimů tady, to už jsme si říkali v tom minulém díle, tak je tady hrozná jako pohoda. Je tady tenhle ten pás je strašně výhodný. Nevím, kdo to vymyslel, že to dali sem, ale je to skvělý. Jako D, R, P, tady blinker, tady samozřejmě stěrače, všechno funguje, stěrače stírají. Ale tady ten prostor mezi řidičem a spolujezdcem je vlastně krásně přerušený tím panelem, který tady má ještě navíc ten zvláštní prostor, kde je teda guma, aby tam nic jako neklouzalo. Takže jeden má třeba mobilní telefon tady i s nabíječkou, že jo. Tady si dáte kafe, vodu nebo něco. A tady může být prostě cokoliv, nebo nějaký laptop, nebo cokoliv si prostě tady přejete, tak tady prostě může být. No. Tohle je taková přesně na takový ty klíče, ono to je takový hezky vypolstrovaný. Na takový ty detailní věci, které prostě nevíte, kam máte dát, že jo? Nebo prostě někam, vždycky v tom autě se ty odkládací prostory jako hledají jako složitě a tady jsou fakt vychytaný. Jo? Tohle je teda úplná pecka, to fakt jako je chlazený, je to úplně skvělý, senzační. No, co se týče nějakých vychytávek, třeba ovládání toho volantu, tak je to zase úplně logický. Je to vlastně všechno dotykový, ale detailně je tady červená, zelená, že to znamená zapnu, vypnu telefon, telefonní hovor. Plus, minus nahoru hlasitost, úplně logicky. Docela, když se tady ještě podíváte, tady je teda vychytávka obrovská. Já si začnu hrát s hlasitostí a na displeji se objeví rovnou taková ikona a tady na to kliknu a tady se mi nastavuje rovnou hlasitost navigace, hlasových povelů, médií, to znamená rádio, hudba přes Bluetooth, telefon přes Bluetooth, různý upozornění. To teda jsem snad v autě ještě neviděl, protože vždycky to bývá tak, že když je aktivní ten zvuk, to znamená třeba mluví navigace, tak v tu chvíli hlasitostí ovládáte tu navigaci. Ale aby to bylo takhle jako vyrovnaný, nebo aby to bylo na jednom místě, tak to jsem ještě teda v autě neviděl. Tak to jsou takové jako detaily, které jsou fajn. A když jsem tady mluvil o tom, jak se krásně rychle připojí CarPlay, což teď je tady vidět, že jo, máte rovnou jako celý telefon. A já jsem hrozně přemýšlel nad tím, jak se dostanu zpátky do toho menu, furt jsem tady něco mačkal. Ale tady je prostě chytře napsaný Omoda, dáte Omodu a máte úplně základní menu, kde si můžete ovládat potom úplně veškeré věci. Myslím si, že detailní ovládání displeje, to je úplně na samostatný díl. Jo. Takže to jsou taky detaily, ale je tady ještě jedna věc, na kterou jsem přišel po 7247 kilometrech. Já takhle tady sedím, koukám a tady působí to, že taky tlačítko, nebo co to je. Furt jsem to mačkal. A teď se k ní nedělal. A teď se to takhle vylomilo. A je tady
je tady, máme to ještě krásně zvukově podpořený loretou, je tady prostě háček na tašku. Což když jede člověk sám a přesně má nějakou buď igelitku nebo nějakou prostě věc, kterou zase neví kam tady dát, tak si ji tady takhle prostě pověsíte a je to tam. Ne? Prostě někdo tady přemýšlel, no, jak jsem říkal na začátku tohohle dílu. Tohle se mi fakt líbí, tak se těším příště.